Do celostátní ankety o nejlepší informační centrum se letos zapojilo přes 450 certifikovaných turistických informačních center ze všech 14 regionů. O to větší úspěch byl, když se Lomnické informační centrum umístilo na přední příčce. Je to letní anketa o nejoblíbenější informační centrum z řad veřejnosti, takže jsme druhý už druhým rokem za to jsme velmi vděční všem, kdo pro nás hlasovali. Na stránkách i tam po Česku a hlavního pořadatele Asociace turistických informačních center České republiky. Za veřejnosti přišli do informačních center a hlasovali pomocí internetu, mobilních telefonů. Lomnické turistické a informační centrum také uspělo v takzvané utajené kontrole infocenter, a to se známkou velmi dobře. Ocenění těší i samotné vedení Lomnice nad Popelkou. Nás ocenění samozřejmě velmi těší, i o to více, protože už je to opakované ocenění. Velmi nás těší, že i podle těch sčítání si do toho infocentra stále nachází cestu více turistů a samozřejmě i lomnických občanů, kteří tam využívají další služby, které to infocentrum poskytuje. Činnost našeho infocentra je vlastně poskytování informací zákazníkům, turistům, návštěvníkům našeho města, plus poskytování služeb obyvatelům města, plus klientům, co přijdou k nám a budou něco žádat, takže rádi my hovíme. V obou anketách se hodnotila především aktivita pracovníků, úprava interiéru a exteriéru a první dojmy turistů. Hana Klaciková, televize RTM+.